Dobrý den, dneska bychom si měli říci něco o umělé mléčné výživě. Tento materiál je určený pro dětské sestřičky. Je to o tom, že tam více se věnujeme právě té dětské výživě. Co se týká té umělé mléčné stravy, tak ta se podává všude tam, kde ta maminka nemůže kojit nebo nechce kojit a dostává ji tedy novorozenec a kojenec. Takovou krátkodobou volbou, přechodnou v případě, že maminka třeba užívá některé z léků, které jí znemožňují na nějakou krátkou dobu kojení, tak je možnost podávat tu miminku mateřské mléko z banky mateřského mléka. Pokud ale tedy matka nekojí nebo kojit nemůže a je to dlouhodobější záležitost, tak to miminko je vyživováno nějakým umělým mlékem a to je nejčastěji vyrobeno z kravského mléka. O kozím a sojovém mléku si řekneme dále později na dalších slajdech. Díky podnětu Evropské společnosti pro gastroenterologii a výživu došlo ke změnám v umělé výživě. Vyšlo nějaké doporučení, které vlastně je závazné pro všechny členské země Evropského společenství a tam došlo vlastně ke sjednocení a ke změně názvu těch přípravků umělé mléčné výživy. My těm přípravkům říkáme kojenecké formule. A ty kojenecké formule se tedy dělí na počáteční, které jsou určené dětem od jednoho dne života a jsou vhodné do ukončeného prvního roku života. A dále potom ta druhá skupina jsou pokračovací formule a ty pokračovací formule jsou určené pro děti od ukončeného 4. měsíce až do 36. měsíce věku dítěte. Ty počáteční formule jsou tedy určené pro děti od jednoho dne, od prvního dne života až do konce prvního roku. Je to o tom, že bílkovina, která je zde obsažena, tak je upravená, je tzv. Adaptovaná a dochází i ke změně poměru syrovátky a kaseinu. Kravské mléko má ten poměr 20% syrovátky, 80% kaseinu. Mateřské mléce jsme říkali, že je úplně pravý opak. A tyto počáteční formule právě jsou upravené natolik, že dochází ke změně poměru na úroveň mateřského mléka, to znamená 80 syrovátky a 20 kaseinu. Co se týká sacharidů, tak upřednostňováno jsou formule, které obsahují pouze laktózu, protože ta je právě obsažená také v mateřském mléce a je přirozenější pro to dítě. Mohou být ale také počáteční formule, které obsahují jiné cukry, a to jsou hlavně maltodextríny. Ty ale vedou potom k tomu, že ta děťátka častěji trpí různým nadýmáním, případně kolikami. Pokud je tam obsažená sacharóza, tak ta zase zvyšuje kazivost zubů a podobně. Co hraje pro ta mléka s jinými cukrem je ještě vyšší sytící efekt. Mléka, která obsahují pouze laktózu, tak ten sytící efekt mají nižší, protože víme, že laktóza má právě nižší ten sytící efekt. Co se týká tuku, tak je dobré vědět, že ty tuky v tomto období zhruba v prvních 6 měsících kryjí až polovinu potřeby energie za den, což je úplně rozdílné od jiných období, kdy víme, že tam hlavním zdrojem by měly být tedy polysacharidy. Ty tuky jsou, nebo ty formule jsou obohaceny o polynenasycené mastné kyseliny s dlouhým řetězcem, tedy zejména kyselinu DHA, kyselinu linolovou a kyselinu alfa-linolénovou. Co se týká minerálů a stopových prvků a vitamínů, ty formule jsou fortifikovány, to znamená, že jsou obohaceny o tyto minerální látky a vitamíny a to podle toho, pro jak staré děcko se ta formule vyrábí, pro jak velké dítě je potřeba a vlastně to množství těch vitaminů a minerálních látek odpovídá právě té potřebě v tom konkrétním věku.
Zde máme nějaké preparáty, je jich opravdu celá řada. Vždy je důležité řídit se doporučením pediatra, případně lékárníka. Tyto mléka je možné koupit také v supermarketech, samozřejmě v drogeriích. A oni většinou u svého názvu mají ještě číselný index. To znamená, že vlastně vám říkají, pro jak velké dítě to je jednička, jsou pro ty nejmenší, pak postupně, jak to číslo roste, tak jde pro starší a starší děti. Těch obalů je celá řada těch firem, které vyrábějí kojenecká mléka. Jsou také v různých cenových relacích, takže je důležité, aby ta maminka prostě pak z té plejády výrobků si vybrala to správné, které tomu miminku bude chutnat a bude vyhovovat tedy i cenově. Každá firma má zase většinou ještě různé jakoby řady podle přidaných různých látek, které jakoby zlepšují, dělají to tu mléčnou formuli jakoby kvalitnější, jakoby vypracovanější, takže tam je potom tedy potřeba, aby ta maminka se v tom jakoby řádně zorientovala. Některé ty počáteční formule jsou ještě navíc HA, to znamená hypoalergenní. Jsou tady určeny pro děti, které mají nějakou větší rodinnou zátěž, nějaké atopie. Tam, kde dochází k refluxu, tak se prodávají mléka, která mají antirefluxní účinek, AR zkratku za tím názvem. A pro děti, které mají poruchy trávení nebo mají nesnášenlivost laktózy, tak se dělají výrobky, které jsou s nižším obsahem laktózy. Zde máte ještě na obrázku příklad HA, těch hypoalergenních, AR je tedy antirefluxní, nízký obsah laktózy. Je opravdu, se jich je celá řada. Tento Nutrilon vidíte, že je vlastně se sojovou bílkovinou. Je to prostě pro děti, které z nějakého důvodu nemohou kravskou bílkovinu. Pokračovací formule jsou určeny pro děti, které jsou starší. Je to určeno pro kojence od ukončeného 4. měsíce a pro batolata, tedy až do, a je to důležité vždy zmiňovat, že pokračovací formule by mělo to děťátko dostávat v době, kdy dostává nemléčný příkrm. Do té doby, pokud není zaváděna komplementární výživa, by mělo dostávat počáteční formuly. V době zavádění té komplementární výživy je právě ta pokračovací formule dominantním zdrojem výživy, protože ten příkrm, které to dítě dostává, ještě není v takovém množství, aby ho zcela jaksi nutričně zajistil, takže to, tam vlastně to zajišťuje právě ta pokračovací formule. Co se týká bílkovin, tak v pokračovacích formulích je zachovaný poměr kaseinu a syrovátky, tak jak to je v kravském mléce, takže 80% kaseinu, syrovátky 20%. Není adaptovaná bílkovina, je pouze snížený její obsah. Je důležité zmínit, že v evropských zemích je obsah bílkovin v těchto formulích na té jakoby dolní hranici normy. Je to proto, že my tady u nás netrpíme podvýživou, takže není potřeba, aby tyto mléčné formule obsahovaly vlastně větší množství bílkovin. Co se týká tuků, tak ty pokračovací formule obsahují kyselinu, je tam přidávaná kyselina linolová. Z hlediska, co se týká sacharidů, tak kromě laktózy tam je ještě jiný cukr. A opět jsou tato mléka fortifikovaná o vitamíny a minerály, a to v množství, které odpovídá druhému půl roku života dítěte. Ty bílkoviny mají snížené množství k té dolní hranici normy, a to proto, že ty děti, které dostávají už vlastně příkrm, tak ty příkrmy u nás v Evropě obsahují jakoby větší množství bílkoviny, a pokud by to děcko pilo ještě neupravené mléko nebo by pilo formuly, která obsahuje větší množství bílkovin,
tak by dostávalo větší množství bílkovin, než je optimální pro věk 6 až 12 měsíců. Proto teda není vhodné klasické mléko krabicové, klasické mléko kravské kondenzované nebo obyčejné mléko, byť třeba jenom tedy pasterizované. Je to proto, že obsahuje velké množství bílkovin, obsahuje nedostatek železa a deficit je ten také v esenciálních mastných kyselinách. Proto se doporučuje do jídelníčku zařazovat klasické, neupravené, byť třeba krabicové mléko kravské až od 2 let věku dítěte. Zde máte příklad některých těch pokračovacích formulí. Tam je to o tom, že za tedy je tam velká plejáda výrobků, takže záleží na mamince, kterou si zvolí. Jestli přejde k jiné značce nebo zachová tu značku, kterou měla jako u těch počátečních formulí a bude pokračovat jenom tím vyšším číslem. Co se týká zavádění nemléčných příkrmů, tak u těchto dětí se to řídí stejnými pravidly jako u dětí, které jsou kojené. To znamená, že platí ne dříve než na ukončeném 4. měsíci a ne déle než na ukončeném 6. měsíci. Tam, kde je nějaký problém z hlediska třeba intolerance mléčné stravy nebo alergické anamnézy v rodině, tak vždy poradí zkušený pediatra. Sojová mléka jsou vlastně preparáty, které jsou vyráběny ze sojové bílkoviny, tam ale musí být obohacené o vstupové prvky typu železo a zinek, protože soja obsahuje fitáty, které právě zabraňují střebávání těchto prvků. Je ale důležité zmínit, že pokud toto mléko je variantou stravy pro děti, které mají alergii na bílkovinu kravského mléka, tak ale se může stát, že právě tyto děti mohou začít alergicky reagovat i na sojovou bílkovinu. Proto právě se ta sojová mléka nahrazují proteinovými hydrolyzáty, což jsou vlastně speciálně upravená bílkovina tak, aby nečinila potíže. Ta sojová mléka tím, že neobsahují laktózu, tak je možné je použít při galaktosémii, což je vrozené metabolické onemocnění, kdy dochází k poruše metabolismu galaktózy, a nebo tedy pokud mají nějaký přechodný deficit laktázy, a nebo tedy je to varianta pro rodiny, které se stravují alternativním způsobem, to znamená nějací vegetariáni, vegani a podobně. Co se týká kozího mléka, tak já už jsem říkala, že není vhodné pro výživu malých kojenců. Je to o tom, že obsahuje velké množství bílkovin a obsahuje velké množství minerálních látek a to je nevhodné právě z hlediska ledvin takto malého dítěte. To kozí mléko není ani vhodné úplně při alergii na kravské mléko, protože dost často dochází ke skřížené alergii, takže pak ty děti jsou alergičtí i na bílkovinu kozího mléka. Toto mléko má dále nižší obsah vitaminů, je chudé na vitamíny skupin, na vitamíny C, je chudé na vitamíny D, B12, kyselinu listovou a na železo. Takže z kozího mléka se mohou eventuálně vyrábět a upravovat umělé mléčné formule. Nicméně není to vhodné a opravdu mnoho se toho nevyužívá. Abychom to zhrnuli, tak určitě není vhodné stravovat nekojeného kojence neupraveným kravským mlékem, neupraveným kozím mlékem a mnohdy někdy i sojovým mlékem. Je to proto, že tato mléka, pokud nejsou upravená pro potřebu kojence, tak nesplňují právě kritéria pro kojeneckou stravu. Neupravené kravské mléko může vést častěji k okultnímu krvácení, a protože má hodně bílkovin, tak je velkou zátěží pro ledviny. Neupravené kozí mléko, už jsem zmiňovala, obsahuje velké množství bílkovin a minerálů, takže je opět zátěží pro ledviny a obsahuje deficit vitamínů, takže není opravdu vhodné.
Co se týká výživy dětí, které jsou nedonošené a nebo mají velmi nízkou porodní hmotnost, tam je potřeba zmínit, že tyto děti potřebují více energie a potřebují také více bílkovin. Nicméně ale bílkovin, které jsou optimální tomu jejich stavu a té váze, kterou mají. Existují formule pro nedonošené děti. Ty se používají u dětí, které mají nízkou porodní hmotnost, ale nemohou být kojené, anebo nemohou mít krmené mateřským mlékem. A tyto formule pro nedonošené děti se podávají do ukončeného 40. gestačního týdne, anebo do dosažení hmotnosti 3,5 kg. Děti, které jsou s nižší porodní hmotností, ale nejsou rizikové, tak a nemohou být kojené a nemohou být krmení mateřským mlékem, tak mohou dostávat od ukončeného 38. gestačního týdne klasické počáteční formule, tak jak jsem o nich hovořila na začátku. Jak vypadají tam ty formule pro tyto děti? Tak co se týká tuku, tak jsou zase obohaceny o nenasycené mastné kyseliny s dlouhým řetězcem. Co se týká sacharidů, opět je tam laktóza a je tam jakýsi polymer glukózy. Tato mléka jsou obohacena o vitamíny a minerály. Tady máte příklad některých těch mlék, třeba Nutril Nenatal je pro děti, které mají porodní hmotnost pod 2,5 kg. Děti, které mají 2,5 kg a 4, případně 5 kg, mohou dostávat Nutril Nenatal 1. Pokud se opravdu řeší výživa dětí s velmi nízkou porodní hmotností, tak tam mnohdy není vhodné ani samotné mateřské mléko. A buď tyto děti musí dostávat speciální formule pro tento účel vyráběné. Ty pak dost často bývají samozřejmě vázané na preskripci, nejsou volně prodejné, tak jako normální formule kojenecké, a nebo to děťátko může dostávat mateřské mléko, které je ale fortifikováno o určité látky, tak, aby mělo dostatek sacharidů, dostatek vhodných bílkovin, dost syrovátky, vitamínu a minerálu. Tyto přípravky jsou buď tedy ve formě prášku, anebo v tekuté formě. Tady máte přípravky, které slouží k fortifikaci mateřského mléka. To znamená, že se smíchají s ostříkaným mateřským mlékem. A toto jsou speciální formule právě pro děti, které jaksi nemohou být ani kojené. Jsou to opravdu speciální přípravky. Pardon. Tady máte na obrázku, toto jsou ty fortifikátory, to znamená ty látky, které obohacují to mateřské mléko a smíchávají se s ním, a toto jsou ty speciálních formulí pro ty děti s velmi nízkou porodní hmotností. Jak se zavádějí příkrmy u nedonošených dětí anebo u dětí, které mají nízkou porodní hmotnost? Tam jsou doporučení taková. Pokud se miminko narodí po 35. týdnu gravidity, tak příkrmy, ta komplementární výživa, se zavádí stejně jako u donošených. To znamená na ukončeném 4. měsíci, ne později než na ukončeném 6. měsíci. Pokud se ale narodí miminko, které se narodí před 35. týdnem gravidity, tak příkrmy se zavádějí mezi 5. až 8. měsícem, je to podle data narození, což znamená, že ale se většinou používá věk vypočtený podle termínu porodu, takže ale nemělo by to být dříve než na ukončeném 3. měsíci toho korigovaného věku, toho, který se vypočítal podle termínu porodu. Takže pak vlastně vám nesedí to dítě podle věku narození, je třeba 5 měsíců staré, ale pokud se narodí o 2 měsíce dříve, narodí se o 8 týdnů dříve, než by se mělo, tak vlastně jeho korigovaný věk jsou 3 měsíce. No, budeme to brát podle toho termínu porodu. Tak tam tedy potom je to posunuté právě podle toho korigovaného věku.
Pro děti, které trpí alergií na bílkovinu kravského mléka nebo nějakými metabolickými medami a podobně, tak jsou určené takzvané proteinové hydrolyzáty, což jsou preparáty, léčebné preparáty, které mají vysoký stupeň hydrolýzy bílkovin. Ta bílkovina je uspůsobená tak, aby těm dětem nečinila problémy. Toto jsou opět přípravky, které jsou k tomuto určené. A pokud máme dítě, které má nějakou vyšší rodinnou zátěž, právě z hlediska možné atopie a nemůže být kojené, tak těmto se teda ty proteinové hydrolyzáty nepodávají, ale podávají se jim hypoalergenní preparáty. To jsou ty, které mají mají ten dovětek. A tyto se nesmějí ale podávat u dětí, které mají prokázanou alergii na bílkovinu kravského mléka, protože právě ta hydrolýza není té bílkoviny dostatečná, takže by těm dětem činila problémy. Co se týká zásad pro podávání umělé výživy, je třeba mít na paměti, že je nutné dodržovat důslednou hygienu, to znamená, musí být sterilní lahvičky, sterilní savičky, je nutné dodržovat expirační dobu a správné uložení toho sušeného mléka, takže určitě ne někdy, kde je vlhko, protože pak to mléko se nestává sypkým, ale je to takové hrudky. Pak se těžko odměřuje optimální množství, protože my bychom měli dodržovat také správnou přípravu při přípravě toho umělého mléka. To mléko by mělo být vždy čerstvé, nemělo by se převažovat, nemělo by se znovu ohřívat. Mělo by se připravovat z klinické převařené vody, to znamená ne voda z kohoutku. To děcko by mělo mít správnou velikost otvoru v savičce, aby jednak nemělo problém se sáním, ale naopak, aby to mléko ho nedávilo. Mělo by se dodržet odříhnutí dítěte a měla by se také dodržovat doba podávání výživy přibližně po 3 hodinách, protože pokud je tedy v tom mléce ještě jiný cukr, tak ten má větší sytící efekt a ty děti byste překrmovali, což samozřejmě neplatí u kojeného, kde je hlavním cukrem laktóza, která ten sytící efekt má nízký. To znamená, kojené dítě si řekne kdykoliv si řekne, že chce nakojit, tak ho nakojíme, tam mu to neodpíráme, ale u tohoto dítěte, které je živené umělou mléčnou výživou, tak je vhodné ty 3-hodinové intervaly zhruba dodržovat. Já vám děkuji za pozornost a přeji hezké odpoledne.